No tak ukažte. Nejdu, no máš tě, ukažte. Když já to ukazuju jenom tím lidem, kteří jdu na to zvyklí. Pravko! Ty už nepřekvapil. A nevím, proč se na mě ta pěvala ruce. Říkala, že má ráda velký a pak jenom utekla. To bylo větší, než očekávala. Aby se jako chlapi zrůstově. Se třeba si tlačil, že? Na to, vole. A pravdu taky potom... Jak to mám vědět, já jsem u toho nebyl, vole. To mám hodně, to ani někde vystřelit. No jasně. Já si říkám, že ty 20 cm snídaní párky to vlastně. Centimetrový, jo. Takže já jsem zvím, že 22, mohle 22, jo. Takže skrknul, že zase ty vole místo lavské obudy, tak to je jeho jaký špindot, jo, zaměstnanci. Zatím. Zatím, no, zatím. To nejde přibližovat, nejde. Když by mi to prošel, mají 50 let odpore na ty kováče. Ne, my to jako s tím, jako... Já když mi bylo, že tobě, tak si... Ty hlavako, tak si kdo stej. Mouky, ty, co ty mě dělá, ty vole, rádi, ty vole. Ale jo, ona je úplně jiná. To je úplně... A to si budu letít. Tak mi laskavě řekněte, co já to není, ale nebo si tam běžte sami to objednat. Ty má tím jenom stát. Tak jako já chodnu, já bych tam byla třikrát, že já spodím. No počkej, ale ty kdyby jsi měla platu, tak jsi měla pravdu? Mě to se stalo. Ale jak to můžeš... No, odpovím na vás, nebudu jak politik. Počkej, nebudu se mít o práci, že jak kurva, ještě máte 20 minut, já vás zatáčám, tak... Kvalitní video, to je kvalitní video. To je kvalitní video.